Právě se nacházíme v Poslanecké sněmovně a tamhle vidíme Jiřího Paroubka, dnes již neúspěšného politika. Pane Paroubku, jak se máte? Máte se dobře? Jo! A co žena, pořád vás zlobí? Jo! Dobře, tak se mějte hezky, pane Paroubku. Dnes se mimo jiné hlasovalo také o legalizaci konopí. Máme tu předsedu strany Pirátů, Ivana Bartoše. Pane Bartoši, vy jste hlasoval jak? A teď tu máme ministrně financí Alenu Schillerovou. Můžeme na chvilku? Paní ministrně, máme dost peněz? Máme. A pan předseda vlády Andrej Babiš. Pane Babiši, můžeme se zeptat? Ano, Babiš, do pořádku, ale na... Na jednu otázku můžeme se zeptat? Ano, Babiš, chce jíst do pořádku, ale nic moc. Tak a teď tu máme poslance za KSČM, Zdeňka Ondráčka. Pane Ondráčku, o čem jste dnes hlasovali? Vypadně.